Frank? Dalšího. Kam to mi zase zalu ty kokote do píči. Co meleš? To jsi lucky cunka. Kamo. Kamo, máš vole 1000 met stavky, debila. Aha. Kde jsem vzal? Nekaď někdo má 5 kilů, jsem skoro já, King. No, to jsem na kilu zvolal, no. Tě nezvednu, co? Ale mám být to? Pust to. Já tě mám SMGčko. Víš, že jsou kartáni. Kamu letí na tebe, dělej. Tady máš SMGčko. Jo, běž, že vedno letí. Stav. On na nás nečumí. A, na to dá vola. Tady to fajný. A, moje stříní. Mrie do všech. Já tě mám pak matro, hlavně, si řekni. A, má potřebuji shotgunu a shieldy nějaký. Shieldy nemám, vole, ani shotgunu. Ježiš, to jsou dvě survičky. 105, kamošek jde vidět jenom hlava, jak ji můžu dát za 105 do piči. Takže to je, bo. Tady je borec nějaký. Au, mi dal hit ještě. No, to se over. Někdo rampuje. 90 survička u mě jedna. Vylete, pojď sem, ona je u mě solo, my možná s nebem. Du. Kde je, vola? Pode mnou, je krek. Je v kouně, mám kounou. Jde no. Zase dolů. Krekla. U mě, kámo, kde jsi? A mě přijde ten druhý. 30 bajt zase. U mě. Krekla! Jdeme, já nemůžu, kámo. Vyjel té healy. Bandáž. Stav. Na. Máš? Mám bandy. OK. Dostal 30 bajt, kámo. Ne, jde tu hlavní. Aaaaaa! Jak to může být? Ok, dobrý. Nesmí mě dorazit. Yellow. Aha, nebyl. Jo, samozřejmě. Tak nevím, jsem čekal, že se nevýhýluje, vole. Nevím, kde ty tape přeberou ty healy pořád. Počkej, jak jako hrajou, vole, ty týpci. Tak tam bude nějaká kepit, vole, jo? Já jdem Travisko, Veky. Kurva, skoro. Pod náma, přijel pod náma, co? U mě boxu! Krek! Nevím, koho jsem kreknul teď, ale. Krek! No? Kam ještě jednou mě podjebe ten bot a přijí sám, že mu něco zrobím. Krek! Ty kurva! Dej mi ho! Kam zase nic neudělal, je legit se pojebě, že prostě nejslabší hráč má zlatý spas. To vždycky bývá. Dejně broky, dejně náboje do všeho, jinak bývou. Co děláš, ty kotka? Co no, jako... Ty za pen, ty za pen! Ještě jenom mě hitne Terry spíčenej tady ze spodu. Já jsem se posral, kámo, ale... Nice. Ne, kurva, ty kokote mrdlej. Huse, vystup, lidi! Aha, ty čo mluv? Někdo letí. Jeden už
ještě noc, jo? 130! Tak řeknu, ne, hlas. Kam učím, na čem to stolí dole? Oni dropli. Tady Lanson, vole, pod mostem. Jo, nepotřebuji jebat. Já snipnu, až svar to god. O, bacha na high. Jo, ten nechceš pednout na high? Můžem, můžem. Tak pojď za mnou. A, jeho už to napadlo. Já něho ti do píče, pojď, pojď na high, pojď tady, tady, tady. Králiče dostal, vole, 70. Dole, dole, až je jedno. 30? Ne. Jenom to podebávají, jo? Nepodebávají, oni padli zas. Ten pojebanej král jí dostal laser, jak zmrt. Oni zase padli. Pojď, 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 pojď. Tady je další pet. Tak jako perli? Tady, tady. Myslím, jo, jo. To vidím, oni jsou úplně dole, kámo, já jdu z druhého house, jo? Okej, no. Kam jestli tady bude někde za kempe nejvíš. U mě! No ježiš. Tak a jdu zase zpátky. Ani nevybíhaj, ale. Ne? Nevím, nevybíhaj. Mám z druhé strany, nebo ne? No ale tak běž do píči. No tak ty píče, čekám, vole, co to je, abys nechci být, abyste. Já jsou dole, běž, dělej. Dílou se tam. Já už tady vidím, no. On mě prostě vyběhne a zaběhne. Ne, to nemám nebe, kámo. Kámo, co dělaj? Já se healuju. Tam stál zajíc, píča. Dobrý, jdu za tebou, čekej. Nevím, ani hraju na mrdání, tam bych chtěl nejít 10 kanistrů, ty píča. Pořád svej ten zajíc. Kreklej. Že je na píču z tebe. Kámo, je nahý ten zajíc. Ten tvůj je krek. Oba jsou krek, kámo. No. Ne, vole, slabý. Kluci, kam, ok, tak si dám elko, vole, počkej. Ne, stůj. Veky! Tahle tu rybu to, ne, ty pičo. Travisko, Veky, skrrrra! Co se stáklo? Já jsem odstraček. Travisko, I'm stuck. Stop! Pičo, ani dáš to zpátky, prostě. Ach jo, nemám žádný heal už. Do mě? Do... Už to duo? Jo. Dead. Ježiš, to jsem zajebal. Dobre, běž, kýmdu. Treviskové key. Jde do klipu, kámo. Je tam nejsou. Jsou. Kámo, do píči. Jo, je tady. Co? Tak ti byli ovšem moc najetí, ale... To nás vám zabili, bráško. Za náma, a fakt jim to uvidíte. Už tam měla být hlava? Ty jsi psychopat, kámo. Tady, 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 Mark! Já se healuju. Aha, tady jsou dva, no! 116. Tady byly dva, já že tady jeden, kámo. Postrikej mi, Ritz. Pojď, tady jdu.
Kam já tam skočil jak magor, jak trevisko. Dobré, tady bylo moc přičené. Dobré, já jim kingové máte, moc znajetý dnes. Toto je akože jinak celkom zaujímavá storka. Dobrý, mám high. Tady nemám jen 40 dolů. No, ne, já jsem dead. No, dead. Ježíš, nejsi dead, ne? Že jsme nejlepší. O! U mě, velas. Do flipu, počkej, já se ho flipnu. Já se ho flipnu, vypadni. Dělej, jde na high, ale... Tak ho nehanti. U mě bavka, fullbox, jak se mám klipnout, když mu dáš fullbox, kámo? Jaha, můžeš mu dát snipe, třeba? Ne, ty jsi braindead.